Zdravím, já jsem Marek a vítám vás u této recenze na Vinu Basil Seed Drink s příchutí koktejlu. Jak jde vidět, tak jsou tam různý ovoce, tak doufám. Je to vlastně nápoj s bazalkovými semínky, příchuť koktejlová, to tam je. No, výživové údaje jsou zajímavý a je to i tady v češtině. Takže doufám, že to bude aspoň dobře chutnat. Otevřeme. Nemám žádný stojan, tak se omlouvám. Je to dobrý? Ne, dobrý, dokonce vynikající. Lepší by to bylo vychlazený. A trošku té sody by tomu dodal trošku říz. Koupil jsem to samozřejmě u Vietnamce, tam, kde býval Albert, v Kaskádách. Je to dobrý a stojí to 35 korun, takže je to i na objem 290 ml tak asi drahý. Ale to neudělal pro svoje zdraví, protože máte tam bazalkový semínka, dokonce tam jdou vidět. Vypadá to jako žabí jekry, ale nejsou to žabí jekry, nebo spíš ty vajíčka. Ale jsou to normálně ty bazalkový semínka. Oni okolo sebe vlastně, když asi přijdou ze styku k vodě, tak udělají želatinu okolo sebe, takže udělají jakoby takovou zvláštní podobu. A jak jsou v té kapalině, tak mají i konzistenci na podobě želatiny. Takže je to výtečný. Radši bych vám to doporučoval vychladit. A když tak si k tomu někde sehnat sodu. Já nevím, jak asi sodovat drinky rovnou v tomhletom, že byste si udělali, že byste to na bubon, že byste si udělali z toho sodovku a ještě vychlazenou. To by bylo úplně, ale úplně vynikající. Takže dá se to pít, ano, dá se to dokonce vychutnávat, ale lepší je to vychlazený. Určitě to bude lepší než, a samozřejmě výživové ono to má i vitamin C? Co? Ono to má vitamin C. 10 mg vitamínu C v tomhletom na 100 ml. Páni. Tak vláknina 0, samozřejmě bílkoviny taky 0, sůl 0,1 gramu. Sacharidy 10 gramů, jsou energetická hodnota 40 kilokalorií. Ty to propálím ani ne za pár minut. Protože jak já tady kecám, tak určitě už pálím tak 5 kalorií za hodinu. Složení voda, ovocný džus, ananas, mango, mučenka, jablko. Cukr, bazalková semínka, kyselina citrona, ovocné dochucovadlo, to je hnus, teda už, kyselina askorbová, guma, gelan, benzonát sodný, konzervant, sukralóza, barviva. Látka E102 může nepřízně ovlivnit činnost a pozornost dětí. Já to dopiju. Když tak si to kupte, samozřejmě já jsem si to koupil za svý peníze, ne že mě nesponzoruje nikdo, takže dobrou chuť.